Voda je nezbytná pro život. V zoologických zahradách určuje zdraví zvířat a udržitelnost provozu. Projekt Life for Zoo nabízí moderní cirkulární hospodaření s vodou s využitím přírodních řešení. Nejprve se sbírá znečištěná voda z výběhů zvířat. Poté se hrubé nečistoty odstraní separačním filtrem. Voda poté proudí do uměle vytvořených mokřadů, kde mikroorganismy a rostliny přirozeně snižují znečištění. Dalším krokem je membránová filtrace, která odstraní zbývající nečistoty a mikroorganismy. Následně lze přidat dezinfekční prostředek, který zničí všechny zbývající patogeny. Nakonec se čistá voda vrací zpět do výběhů, kde ji zvířata mohou znovu použít. Tento pokročilý systém šetří až polovinu pitné vody. To vše díky kombinaci přírody a nejmodernějších technologií. Life for Zoo již funguje v liberecké zoo a má obrovský potenciál pro botanické zahrady, farmy a průmyslové parky, aby se stal životem pro zoo s cirkulárním hospodařením s vodou. Budoucnost je v našich rukou.